Překážím? Ne, nebo ne, málo? Ne. To tam má ty, víš, ty dvě. To je přísný. Stříš takhle, ne? Tam dáš ještě ruku, ne? Když máš vestu, tak máš tolik a ještě k tomu přidáš takhle ruku. Jo, abys to měl daleko od sebe. To má půl kila a ty stříš má ostro. Starý, tam se dávali normálně. Furt máte ten kšil, ty, že? Tam by nebylo šití. A no. Na poskočí čepy. A na ty... Dobrý. A na ty staré granáty, tak se dávaly normálně, to se jmenovalo lance granáta, to bylo speciálně jako slepá, jenom na vyhození toho granátu. Ale potom už udělali normálně, tam dali pas na kurky, takový velký špůl. Ale stříleli jsme si dát. Protože to je taky obsírka, že jo? Si střílel granát a takhle dáš jednotlivý bat. A takhle si musel zásobník a jednou, anebo jiný zásobník. Obsírka, víc držuje. Normálně osobák na sobě. Krásný. Umí rusáci, jo? Já jsem akorát jednou začal RPD. To je Dobro. To je Konec. akorát